Zasílám návod, jak se zbavit hryzců na zahradě, zaručený prostředek. K provedení je třeba kulatiny o průměru 4 až 5 cm, délka 70 cm. V místech, kde se hryzec vyskytuje, počkáme s napřaženou kulatinou. Vyleze-li hryzec z díry, dobře namířenou ranou tohoto usmrtíme. Stávám se jasnovicem a vidím jen kolem sebe. Kousek za okenním sklem potkává se realita s absolutnem a jen cestou přes mezi Branskou ulici potkávám lidi věřící a možná a vidím jen kolem sebe. Kousek za okenním sklem potkává se realita s absolutnem a jen cestou přes mezi Branskou ulici potkávám lidi věřící a možná trochu víc. Cestou přes mezi Branskou ulici potkávám lidi věřící a možná trochu víc. Přes mezi Branskou ulici potkávám lidi věřící a možná trochu víc. Cestou přes mezi Branskou ulici potkávám lidi věřící